Kolina by měla 55 kolů. A on je fakt bez večeře dneska. No je. Nejsem. Podívej se, jak vypadáš ti. A to brečíš kvůli jídlu, jo? Ještě, jak protože táta mi jako nadá, jako táta mi zakazuje něco. Co? Žádlo, že zakazuje jídlo, no. On je hrozně lítostivý kvůli jídlu. Jak nemáš hrádlo, tak je nemocnej. Žádnou kuličku, vypadni tebe. A kolik chce kuliček? Jednu. Jednu, počkej, tak počkej. Počkej. Když se okolíš mohla.